Boris Polevoj, příběh opravdového člověka. Část 14. Kapitola 3. Za tichého průzračného srpnového poledne, kdy všechno v přírodě zářilo a jiskřilo, ale podle jakýchsi ještě nepostižitelných příznaků bylo už cítit v horkém vzduchu tichý smutek uvadání, opalovalo se několik letců na nevelké písečné pláži na břehu mělké říčky, která se vinula s měkkým zurčením mezi křovím. Podřimovali zmalátnění horkem, ba i neunavný burjazan mlčel a zarýval do teplého písku zmrzačenou po zranění špatně srostlou nohu. Leželi zde kryti před nepovolanými pohledy šedým listím ořeší, sami však viděli na stezku prošlapanou v zelené trávě, již se táhla po strání nad lukami. Na této stezce uviděl Burnazian zaměstnaný svou nohou obraz, který ho udivil. Z lesíka vyšel v furhovaných kalhotách od pyžama, v bodkách, ale bez košile, včerejší pacient. Rozhlédl se a když nikoho nespatřil, začal po pojednou běhat podivnými poskoky s lokty přitisknutými k bokům. Uběhl asi 200 metrů, pak těžce dýchaje a všecek zalitý potem přešel do kroku. Oddechl si trochu a znovu se dal do běhu. Tělo se mu lesklo jako boky uhnaného koně. Burnazian mečky ukázal kamarádům na podivného běžce. Začali ho pozorovat ze svého úkrytu. Po těchto prostých cvicích běžec sotva popadal dech. Na tváři se mu objevil výraz bolesti, chvíle mi zasténal, ale běhal dál. Hej, kamaráde, to si chceš dobít vavříny znamenských? Nevydržel to nakonec Burnazian a zavolal na něho. Běžec se zastavil. Únava a bolest, jako by mu spadly z obličeje. Lhostejně pohlédl ke křoví, neodpověděl ani slovo a zamířil podivným, kolébavým krokem do lesa. Co pak utekl z cirkusu? A nebo je to blázen? Zamyšleně poznamenal Burnazian. Major Stručkov, který se teprve nyní probral z římoty, mu vysvětlil. Nemá nohy, trénuje se na protézách, protože chce zase létat jako stíhač. Jakoby zmalátnělé, ospalé lidi polil studenou sprchou. Vyskočili a všichni se najednou rozhovořili. Překvapilo je, že mladý muž, na němž není kromě podivné chůze nic vidět, je bez nohy. Jeho přání létat bez nohou na se. Zdá se jim neuvěřitelné, ba rouhavé. Vzpomínali na to, že letci bývají pro maličkost, pro ztrátu dvou prstů na ruce, pro zeslávnutí nervů nebo ploché nohy, vyřazování z letectva. Na zdraví pilota se vždy i za války klaly značné požadavky, nesrovnatelně vyšší než u ostatních zbraní. A konečně se jim zdálo zhola nemožné řídit citlivý a přesný stroj, jako má stíhačka protézami místo živýma nohama. Nakonec se všichni shodli na tom, že Meresjevův plán je neuskutečnitelný, ale smělá, vášnivá vůle bez nohého je hluboce zaujala. Tvůj kamarád je buď nenapravitelný blázen, anebo neobyčejný člověk, zakončil spor Bornazian. Pro něho totiž není střední cesty. Zpráva o tom, že v sanatoriu žije bez nohy, který chce létat na stíhačce, rozšířila se i hned po celém domě. Už u ověda byl Alexej sedem všeobecné pozornosti. Ostatně on sám to zřejmě nevnímal. A všichni, kdo ho pozorovali, kdo viděli a slyšeli, jak se hlaholně směje se svými sousedy u stolu, jak mnoho a skutí jí, jak se toulá ve společnosti po parku, učí se hrát kroket, jak dokonce zkouší hrát odbíjenou, nespozorovali na něm nic neobyčejného, kromě pomalé skákavé chůze. Byl příliš obyčejný. Přivykli mu rychle a přestali mu věnovat pozornost. Druhého dne svého pobytu v sanatoriu objevil se Alexej k večeru v kanceláři u Zinočky dvorně jí podal moučník od oběda, zavinutý v hedvábném papíru, usedl bez okolků ke stu a ptal se, kdy hodlá splnit svůj slib. Jaký? tázalo se děvče a zvedlo vykreslené oblouky obočí. Zinočko, slíbila jste mi přece, že mě naučíte tancovat. Ale, pokusila se namídnout, říkali mi o vás, že prý jste taková nadaná učitelka, že bez nohého naučíte skákat a zdraví ten ztratí i hlavu. O nohách ani nemluví, jako se to stalo Fedovi. No tak, kdy začneme? Dejme se do toho co nejdřív, ať nestrácíme zbytečně čas. Ne, tenhle ten nový pacient se jí vážně líbil. Bez nohy a úč ho tancovat. A vlastně, proč ne? Je velmi milý ten snědý hoch s půvabným ruměncem na temných tvářích, s pěknými blítými vlasy. Chodí docela jako zdravý a má takové zvláštní živé oči, trochu šelmovské a trochu docela maloučko i smutné. Tanec zaujímal v životě Zinočcine důležité místo. Tancovala ráda a dovedla tancovat. Zina nakonec souhlasila. Vysvětlila mu, že se učila tančit u samého, u samého Boba Gorochova, proslaveného po celých sokolnikách, nejlepšího žáka a pokračovatele v celé Moske prosulého Póla Sudakovského, který vyučoval tanečnímu umění ve vojenských akademiích a dokonce v klubu Narkomindělu. Upozornila ho, že po těchto velkých mistrech zděděla nejlepší tradice salonních tanců a konečně proč ne, bude učit tancovat i jeho. Přestože si nedovede představit, jak by se mohlo tančit bez skutečných živých nohou. Podmínky kladla velmi přísné. Musí být poslušný a pilný, vynasnaží se nezamilovat se do ní, neboť to je na závadový učování, a hlavně nebude žárlit, bude-li tancovat také s jinými neboť tančí-li člověk stále s jedním partnerem, ztrácí rychle, rychle kvalifikaci. A kromě toho je to taky nudné. Meneš se souhlasil bez výhra s podmínkami. Zinočka potřásla ohnivými kadeřemi a hned v kanceláři mu svýma hezkýma malýma nožkama ukázala první kroky. Alexej, když si furiansky vytáčel ruské národní i staré salóní tance v Kamišinském městském parku, kde hrával hasičský orchestr. Cítil přesně rytmus a rychle chápal podstatu tance. Všeská obtíž spočívala nyní v tom, že měl řídit, a to obratně a cíle vědomě, pohyby nikoli v živých, pružných a pohyblivých nohou, nýbrž kožených nástavců připoutaných řemeny k holení. Bylo třeba nadlidského úsilí, napětí svalů a vůle, aby pohyby holení oživil těžké nemotorné protézy. Ale Meresjev je přinutil k poslušnosti. Každá nová figura jí se naučil. Všechny ty kroky, obraty, klouzavé pohyby a přísuny, celá důmyslná technika salonních tanců, popsaná slavným pólem sudakovským a vybavená bohatým a zvučným názvoslovím, působila mu velké potěšení z každého nového kroku měl radost jako dítě. Když se mu naučil, roztáčel kolem sebe svou učitelku, vyhazovali do stropu a oslavoval tak vítězství nad sebou samým. A nikdo ani netušil, především ne jeho učitelka, jakou bolest mu působí všechno to složité, rozmanité přešlapování, za jakou cenu si osvojuje umění tančit nikdo nepozoroval, jak chvíle mi stírá nedbalým pohybem pod zčela a usmívaje se, osouší úkratkem bezděčnou sazu. Jednou se dobelhal do svého pokoje úplně vyčerpaný, utrmácený, ale veselý. Učím se tancovat, hlásil vítězně majoru Stručkovovi, který stál zamyšleně u okna, za ním štiše dohasí na letní den, a poslední paprsky slunce se žlutě jiskřily mezi vrcholky stromů. Major mlčel. A naučím se, dodal v umíněně, s úlevou schodil z nohou protézy a ze všech sil si třel nohy oteklé od řemenu. Stručkov se neobrátil, jenom vydal jakýsi podivný zvuk jako zvyk. A ramena se mu zatřásla. Alexej zalezl mlečky pod pokrývku. Něco divného se dělo s Majorem. Tento již nemladý člověk, který o sobě prohlašoval, že je zapřísáhlý starý mládenec, tento přelétavý pták a veselý druh, který bavil svými žerty celou 42, se náhle zamiloval. Zamiloval se bezhlavě a nepříčetně. A běda. Jak se zdálo, Beznadějně. Několikrát za den běhal do kanceláře a telefonoval do Moskvy Klaudii Michajlovně. Po každém, kdo odjížděl, posílal jí květiny, jahody, čokoládu a psal jí krátké lístečky a předlouhlé dopisy. Radoval se a vesele žertoval, když mu přinesli známou ovál. A ona o něm nechtěla ani slyšet. Nedávala mu vůbec naději. Ba ani ho nelitovala. Psala, že miluje jiného, mrtvého. A majorovi přátelsky radila, aby ji pustil z hlavy a zapomněl na ní. A právě tento suchý, věcný tón, tón přátelské účasti, ho přiváděl z míry. Alek se již ulehl, přikryl se pokrývkou a diplomaticky stichl, když major náhle prudce odskočil od okna chytil Alexie za rameno, zatřásl jim a křičel mu do ucha. Tak mi řekni, co vlastně chce. Co pak jsem nějaký ošlapek? Jsem snad škareda nebo ničema? Lec jaká sebranka? Ale darmo povídat. Hodil sebou do křesla, až pod ním zaúpělo a stiskl hlavu do dlaní. Vždyť <kly> ti k čertu mám rád. A jak ji mám rád? Ach, Ljoško, Ljoško, ty jsi ho znal, toho vašeho. No, tak řekni, proč byl lepší než já? Čím to, že se jí vloudil do srdce? Byl chytrý, krásný, co to bylo za hrdinu? Alexej viděl v mysli komisaře Voroběva, jeho mohutné oteklé tělo, odrážející se žlutě od bílých povlaků, a drobnou ženu nad ním v odvěké póze ženského hoře a vzpomněl si na jeho neočekávané vyprávění o tom, jak rudoarmějci putovali pouští. To byl opravdový člověk, majore. Bolševik. Dej Bůh, abychom my oba mu byli jednou aspoň podobní. Kapitola čtvrtá Po sanatoriu se rozléta zpráva, je se zdála úplně nesmyslná. Beznohý letec a tancuje! Jakmile Zinočka byla hotova se svou prací v kanceláři, už ji na chodbě očekával její žák. Čekal na ní s kytičkou jahod, s kouskem čokolády nebo pomerančem, který pro ní schovával od oběda. Zinočka se mu důležitě nabídla. Podala mu rámě a oba šli zavěšení podpaží do prázdného sálu, kde již předtím pilný žák odtáhl ke stěnám mrací stolky a velkou tabuli na ping-pong odstrčil do kouta. Zinečka mu s půvabem ukazovala novou figuru. Se staženým obočím sledoval Alexej očima arabesky, které její maličké půvabné nožky rýsovaly na podlaze. Potom děvče zvážnilo, zatleskalo do dlaní a začínalo počítat. Ráz, dva, tři, raz, dva, tři, přísun vpravo a raz, dva, tři. Raz, dva, tři a přísun vlevo, teď obrat. Správně! Raz, dva, tři, raz, dva, tři, teď otáčku! Tak, a teď to zkusíme spolu. Snatý upoutal neobyčejný úkol naučit tancovat bez nohého. Úkol, se kterým se jistě nesetkal ani Bob Gorochov, ba ani sám Pol Sudakovský. A nebo se snad děvčeti líbil její snědý, černovlasý, opálený žák s umíněnýma očima. Podle všeho však obojí. Protože se věnovala učení s celou duší, obětujíc mu všechen svůj volný čas. Večer, když se pláže na břehu jezera vyprázdnily, když stichla volejbalová hřiště, byl nejoblíbenější zábavou právě tanec. Alexej se účastnil vytrvale těchto večerů. Netančil špatně, nevynechal jediný tanec a jeho učitelka už nejednou litovala, že mu kladla takové přísné podmínky. Harmonika hrála a kolem se točily páry. Mresěv rozpálený s očima a vzrušením vykrucoval všechny obraty, přísuny a otáčky velmi dovedně. A jak se zdálo? vedl bez i svou lehonkou a půvabnou dámu s ohnivými kadeřemi. A nikoho z diváků, kteří pozorovali toho furianského tanečníka, nemohlo ani napadnout, co se s ním děje, když chvílemi odchází ze sálu. Vzaloval se s úsměvem na rozpalené tváři, ovývaje se nedbole šátkem. Ale jakmile přestoupil práh, a vkročil do soumraku nočního lesa, vystřídal úsměv, úšklebek bolesti. Chytal se zábradlí, potácel se a sténeje je sestupoval se schůdku před chodem, dole se vrhal do mokré, zarosené trávy a tiskl se celým tělem k vrhké, ještě teplé zemi a plakal palčivou bolestí, již mu působily namožené řemínky, utažené nohy. Uvolňoval řemínky, aby popřál nohám oddechu. Potom si znova připevnil protézy, vyskočil rychle ze země a spěšně se vracel. Nepozorovaně se opět objevil v sále, kde v potu tváře vyhrával neúnavný harmonikář a s širokým úsměvem, blízké bílými, pravidelnými, jako z porcelánu odlitými zuby, přistoupil k ryšavé zinočce, která ho už očima hledala mezi ostatními a svižná, krásná dvojice znovu vplula do kola. Zinočka mu domlouvala, že ji nechává samotnou. Odbývali ji veselými žerty, tančili dále a neodlišovali se nijak od ostatních párů. Obtížné taneční cviky už přinášely výsledky, ale se jí pocitoval stále méně a méně okovy protéz umělé nohy, jako by mu postupně přirůstaly k tělu. Byl spokojen. Úspěchy v tanci posilovaly v něm důvěru, že bude létat. Jenom jedna věc ho nyní znepokojovala. Od Olgy nepřicházely dopisy. Více než před měsícem mi poslal svůj, jak se mu nyní zdálo, osudový, rozhodně však úplně nesmyslný dopis. Napsal jej tehdy v rozčilení po vozdivově neúspěch. Odpověď nepřicházela. Každé ráno po půl hodince tělocviku a po běhu jehož dráhu prodlužoval každodenně o sto kroků, zaběhl do kanceláře, aby se podíval do přihrádky z dopisy. Pod písmenem M bývalo vždy více dopisu než ostatních, leč marně přerovnával znovu a znovu tu hromádku. Jednou když opět prováděl taneční cviky, objevila se v okně sálu černá hlava Burnazjanova. Major držel v ruce hůla dopis. Ještě než mohl něco říci, Alexej mu vytrhl obálku napsanou velkým okrouhlým žákovským písmem a vyběhl, zanechává je v okně zamyšleného Burnaziana a uprostřed pokoje rozdurděnou učitelku. Nic si z toho nedělejte, Zinočko. Všichni jsou teď takový, takový, no, moderní kavalíři. Zaskuhral hlasem staré vidmy Burnazian. Nevěřte jim, děvče. Raději se jim vyhněte jako čert kříži. Puste ho k vodě a učte raději mne. A Burnazian vhodil hůl do pokoje a s namáhavým supěním vylezl na okno, u něhož stála zamyšlená, smutná zinočka. S dopisem v ruce rychle, jako by se bál, aby mu nikdo neodňal jeho bohatství, běžel Alexej k jezeru. Prodrál se su šustícím rákosím a usedl na omšelý kámen na mělčině ze všech stran zakryt vysokou trávou. Obracel třesoucími se prsty vytoužený dopis. Co asi je v něm? Jaký rozsudek se v něm tají? Obálka byla potrhaná a ocelá. Jak se zdálo, dopis dlouho bloudil, než našel adresáta. Alexej odtrhl opatrně ze stany uzoučký pásek a i hned sklouzl očima na konec dopisu. Líbám tě, můj drahý, Olga, bylo napsáno dole. Ulevilo se mu. Klidným pohybem rovnal na koleně stránky dopisu psané na vytržených listech ze sešitu, pomazané hlínou a něčím černým, pokapané svíčkou. Co se to jen stalo s pořádnou a pečlivou Olenkou? A nyní či novinky, při níž se mu srdce svělo hrdostí i nepokojem. Olga psala, že už měsíc nepracuje v závodě, že je nyní někde ve stepy, kde kamišinské ženy a děvčata kopají protitankové příkopy a budují opevněné pásmo kolem jednoho velkého města, jehož jméno je svaté nám všem. Ani slovem se nikde nezmiňovala o Stalingradu. Ale i tak, podle toho, s jakou láskou, s jakou nadějí a nepokojem psala o tom městě, bylo zřejmé, že jde o Stalingrad. Olga psala, že tisíce dobrovolníků s lopatami, rýči a motikami dnem i nocí pracují ve stepy, kopou zákopy, odnášejí hlínu, betonují a stavějí. Dopis byl veselý, jenom z jednotlivých řádek bylo možno uhadnout, jak těžký život je tam někde ve stepi. Teprve když mu vypověděla o své práci, která, jak se zdálo, celé ji naplňovala, odpovídala na jeho otázku. Hněvala se a byla uražena jeho posledním dopisem, který dostala až zde na zákopech. A kdyby prý nebyl na vojně, kde trpí nervy, jistě by mu tu urážku nikdy neodpustila. Můj drahý, psala. Jaká pak je to láska, která se bojí obětí? Taková láska, můj milý, to vůbec přece není láska. Kdybys mě teď viděl, jak chodím týden nemitá, v mužských kalhotách, v roztrhaných bodkách, ze kterých mi bylé zají prsty. Opálená jsem, až mi kůže slézá z obličeje a pod ní se ukazuje nová, taková nestejná, jakoby fialová. Co bys řekl, kdybych teď přišla za tebou, unavená, špinavá, hubená a nehezká? Zdali pak bys ode mě odehnal? Zdali bys mě odsoudil? Ty blázinku, spolehej na to, že na tebe čekám neustále a že můžeš přijít, ať se s tebou stane cokoliv. Myslím na mnoho na tebe. A než jsem přišla sem na zákopy, často se mi o tobě zdávalo. Tady, Sotva se dovlečeme na lůžko, usínáme, jako když nás do vody hodí. Pamatuj si, dokud jsem živa, máš místo, kde na tebe čekají. Čekají neustále, ať si jakýkoliv. Píšeš, že se s tebou na vojně něco může stát. A co kdyby mne na zákopech něco postihlo? Kdyby mě tady zmrzačili, to bys mě potom nechal? Vzpomínáš si, jak jsme v závodní škole počítali algebraické úkoly záměnkou, tak postav mne v mysli na své místo a všechno uvaž. A zastydíš se za tahle svá slova. Mersjev seděl dlouho nad tím dopisem. Slunce pálilo, oslněvě se odráželo v temné vodě, rákosí šumnilo, a modravé sametové vášky přeletovaly nehlučně z jednoho hrotu rákosí na druhý. Vodoměrky na dlouhých, tenkých nožkách běhaly hbitě po hladině mezi rákosovými stvoly a zanechávaly za sebou čeřivou stopu. Drobné vlnky jemně laskaly písečný břeh. Co je to? Přemítal Alexej. Je to předtucha? Srdce uhádne všecko, říkávala mu kdysi matka. A nebo snad těžké zážitky na zákopek tak působily na děvče, že citem uhodlo, co se jí neodvážil říci, ještě jednou to dopis. Ale kde pak? Žádná předtucha. Kde to jen bere? Ona prostě odpovídá na jeho slova. Ale jak odpovídá? Alexej si povzdechl, pomalu se svlékl a oděv položil na kámen. Vždycky se koupával zde, v tomto malinkém zálivu. O něm švěděl jen on sám, u písečného ostrohu zakrytého šelestící stěnou rákosí. Odepěl protézy, pomalu sklouzl z kamene a ač mu to působilo silnou bolest, když našlapoval holými pahy jeli nohou na hrubý písek, nepustil se přece jen po čtyřech. S obličejem staženým bolestí dobelhal se k jezeru a vrhl se do studené, husté vody odplaval kousek od břehu, položil se na znak a nehybně ležel na vodě. Viděl nebe, modré a nekonečné. V hemživém hloučku pluli po něm drobné obláčky, na okrajích jakoby zlacené. Převrátil se a uviděl břeh, zrcadlící se v modravé, chladné hladině, žluté stulíky, plovoucí uprostřed okrouhlých listů, rozprostřených na vodě a bílé křídlaté skvrny lepnil. A náhle si představil na omšelém kameni Olgu tak, jak ji viděl ve snu. Seděla tam ve svých pestrých šatech s nohama spuštěnými do, no do vody, ale nohy nedosahovaly až na hladinu. Dva pahýly se tam houpaly nad vodou, ale se jí udeřil pěstí do vodního zrcadla, aby zahnal tu vidinu. Bane, záměnka, kterou mu navrhovala Olga, tamu nepomůže. Kapitola. Pátá. Situace na jihu byla stále složitější. Noviny už dávno nepřinášely zprávu o bojích na Donu. Náhle se objevila ve zprávě sovětské informační kanceláře jména Zadonských stanic, ležících na cestě k Volze a k Stalingradu. Tomu, kdo neznal tamnější kraje, říkala ta jména jen málo. Avšak Alexej, který tam vyrostl, poznal, že linie donských opevnění je protržena a válka, že se přesunula k branám Stalingradu. Stalingrad? To jméno se ještě neuvádělo ve zprávách, ale všichni o něm již mluvili. Pronášeli je nyní, na podzim roku 1942, s obavami a s bolestí. Mluvili o něm dokonce ne jako o městě, nejbrž jako o drahém člověku, jemuž hrozí smrtelné nebezpečí. Pro Alexeje se tento všeobecný nepokoje ještě zvyšoval tím, že tam někde ve stepy u Stalingradu byla Olga. Kdo ví, jaké útrapí ještě čekají? Psalí teď každý den. Ale co znamenala jeho psaní, adresovaná na jakési číslo polní pošty? Najdou ji ještě ve zmatku, který sebou přináší ústup? v pekle obrovské bitvy, jež se rozpoutala v povolských stepích? V proletce vládlo rozčilení jako v rozdupaném mraveništi. Všechny obvyklé zábavy byly opuštěny. Šachy, dáma, gorotky, odbíjená i frontová hra kozel. Nikdo na mě neně neměl ani pojmyšlení. Už hodinu před raním budičkem se scházeli i ti nejlínější k prvním rozhlasovým zprávám když se v závěrech zpráv mluvilo o hrdinských činech letců, chodili všichni zamračení a zlostní. Trápili sestry, nadávali na jídlo a na přísný řád sanatoriu, jako by zpráva sanatoria byla vina tím, že oni musí v takové zušené době trčet zde na slunci v lesním tichu u pokojného jezera a nemohou bojovat tam nad stalingradskými stepy. Nakonec nemocní prohlásili, že už mají odpočinku dost a žádali, aby je propustili dříve k jejím jednotkám. K večeru přijela do sanatoria komise doplňovacího oddělení letectva. Ze zaprášeného automobilu vystoupilo několik důstojníků s výložkami zdravotnictva. Z předního sedadla se těžce pozvedl, opíraje se oběma rukama, vojenský lékař první třídy Mirovolský v letectvu všem známý odborník. Nemotorní tlouštík, oblíbený pro svůj otcovský poměr k letcům. Při večeři bylo ohlášeno, že komise začne hned z rána prohlížet rekonvalescenty, kteří projeví přání přerušit zotavenou a odjet okamžitě ke svým jednotkám. Toho dne stal Meresjevne za úsvitu. Vynechal své obvyklé cvičení, odešel do lesa a taural se tam až do snídaně. Jídlo nechal stát a hrubě se otopil na jídlonožku, která mu proto domlouvala. A když ho Stručkov mírnil, že neprávem křičí na děvče, které má na mysli jen jeho dobro, vyskočil od stolu a odešel nervózně z jídelny. Na chodbě, kde byly vyvěšeny poslední zprávy fronty, stála Zina. Když Alexej šel kolem, dělala, jako by ho neviděla. Jenom pohněvaně pokrčila ramínkem. Ale když prošel mimo, a skutečně si ji nevšiml. Děvče uraženě, skoro plačíc, na něho zavolalo. Alexej se zlostně ohlédl přes rameno. No co je, co pak chcete? Soudruhu nadporučíku, proč pak? Tiše řeklo děvče a zardilo se, až se jí barva kůže slila s mědí vlasů. Alexej si rychle zpamatoval a všecek jakoby se zhroutil do sebe. Zinočko, dnes se rozhoduje můj osud. Pravé mě. No tak stiskněte mi ruku, ať mám štěstí. Pokulháva je silněji, než obvykle došel do svého pokoje a zamkl se. Komise úřadovala v sále. Přinesli nejrůznější přístroje, siloměry, dechoměru, tabulky pro zkoušení zraku. Celé sanatorium se schromáždilo v sousední místnosti a ti, kdo se přihlásili, že chtějí jít na frontu, a byli to téměř všichni, postavili se do dlouhé řady. Zinočka jim rozdala lístky, na nichž byla napsána přesně doba, kdy mají přijít a požádala je, aby se rozešli. Když bylo prohlédnuto několik prvních pacientů, rozneslo se, že komise prohlíží schovývavě, že příliš nevybírá. A jak si taky měla komise vybírat, když obrovská bitva ještě rozpoutala na volze, žádala stále nových a nových sil. Alexej seděl na zítce u vchodu, houpal nohama a když někdo vyšel ze dveří, prohodil jen mimochodem, tak co? Jedem! Vesele odpovídal příchozí, zapínal blůzu nebo utahoval řemen. Před Meresjevem šel na prohlídku Bornazian. Hůl nechal u dveří a šel zpříma. Korážně! Kurážně dával pozor, aby se nehoubal z boku na bok a nenapadal na krátkou nohu. Byl tam dlouho. Pak doletěli k Alexei z otevřeného okna úryvky hněvivých věd a Burnazjan vyletěl ze dveří celý zardělý. Vstekl, šle očima po Alexei, ani se neohlédl a belhal se do parku. Byrokrati! Týlové krysy! Co pak ti rozumějí letání? Myslí si asi, že je to balet? no a rom do nich, do těch Alexei pocítil chlad v podpaží když došlo na něho. Ale přesto vstoupil do sálu energickým krokem, veselý a usmívající se. Komise seděla u velkého stolu. Uprostřed jako balvan masa vojenský lékař první třídy Mirovolský. Stranou u malého stolku za stohy spisu seděla Zinočka, velmi hezoučka, jako panenka ve svém bílém natvrdom naškrobeném plášti s měděnou kadeří vlasů jež se jí koketně drala spod bílého šátečku. Podala Alexi papíry a tajně mu stiskla ruku. No tak, mladý muži, pravil lékař, mouře oči. Světněte bluzu. Mersier se marně nezabýval tak mnoho sportem. Neopaloval se marně na slunci. Lékař hleděl se zalíbením na pevné, dobře stavěné tělo, na němž se pod hnědou kůží jasně rýsoval každý sval podle vás by mohli modelovat Davida, blízko se svými znalostmi, jeden z členů komise. Meres je snadno vykonal všechny zkoušky. V siloměru stiskl pěstí jen na půlkrát nad normál a vydrchl tolik, že se šipka dotkla nejvyšší meze. Krevní tlak měl normální, nervy ve znamenitém stavu. Nakonec strhl tak prudce ocelovou rukotí, rukujetí siloměru, až se přístroj porouchal. Letec, spokojeně se otázal lékař rozvalených křesle a už už se chystá připsat k vojenským dokladům nadporučíka AP Meresieva své doporučení. Letec, odpověděl Meresiev. Stíhač? Stíhač. No tak ať už stíháte. Tam je teď takových, jako jste vy, moc zapotřebí. Počkejte, ale ještě s čím pak jste ležel v nemocnici? Alexej sebou zavrtěl. Cítil, že se všecko náhle hroutí. Ale lékař už četl jeho chorobopis a široká dobrá tvář se mu roztáhla údivem. Amputace nohou? Co je to za nesmysl? To je snad omylné. No tak co? Co mlčíte? Ne, není to omyl. Tiše a velmi pomalu, jako by vstupoval na popraviště, vypravil ze sebe Alexej. Všichni se podezřívavě zahleděli na zdravého, dokonale stavěného svížného mládenče, nechápajíce, se od jde. Věhnte si kalhoty, nařídil netrpěvý lékař. Alexeji zbledl. Ohledl se bezmocně na zinočku, pomalu zvedl kalhoty a tak tu stála před stolem na svých kožených protézách, skleslý a bezradný se spuštěnýma rukama. Tak co nás tady, milý zlatý, táte za nos? Víte, o kolik času jste nás připravil? Snad nemyslíte, že byste mohli jít bez nohou k letectvu, řekl nakonec lékař. Ne, nemyslím, já půjdu, odpověděl tiše Alexej a jeho cikánské oči blízkly umíněnou výzvou. Vy jste se zvláznil bez nohí do letounu? Ano, budu létat i bez nohou. Již neumíněné, nýbrž velmi pevně, ale klidně, odpověděl Meresjev, sáhl do kapsy svého leteckého stejnokroje a vytáhl odtud pečlivě složený výcížek z novin. Vidíte? Ten také letal bez nohy. Proč bych já nemohl létat bez sobou? Lékař pročetl zprávičku a udiveně a s úctou se podíval na letce. Ale k tomu je třeba přímo pekelného tréninku. Vidíte, ten trénoval hodně dlouho. Je třeba naučit se vládnout protézama jako nohama, řekl náhle zíhle a tu přišla ne Aleksej nečekaně na pomoc Zinočka. Vyskočila od svého stolku, prosebně sepěla na prsou ručky a zardělá, až ji na spáncích vystupovali k rubě, je potu zašeptala. Jsou doktore, jen kdybyste viděli, jak tancuje, líp než všichni zdraví, opravdu čestné slovo. Cože? Tancuje? Koukejme se na něho. Lékař pokrčil rameny, a dobromyslně pohlédl na členy komise. Alexej se radostně chopil myšlenky, s níž přišla Zinočka. Prosím, nepište ano ani ne a přijďte k nám dnes večer na tanec. Přesvědčíte se, že mohou léto. Když káčel ke dveřím, viděl v zrcadle, jak se členové komise o něčem živě dohadují. Před obědem vyhledala Zinočka Alexej v koutku zarostlého parku. Vypravovala mu, že když vyšel ze sálu, komise se ještě dlouho o něm radila, a lékař prohlásil, že Maresev je neobyčejný člověk a kdo ví, že snad opravdu bude létat? Co všechno nedokáže ruský člověk? Na to namítl jeden členů komise, že dějiny letectva neznají takové příklady. Lékař odpověděl, že dějiny letectva mnohé neznali a mnohému se naučili teprve za této války od sovětských lidí. Poslední večer před odjezdem na frontu byl uspořádán v sanatoriu taneční večírek s bohatým programem na počest vybraných dobrovolníků, již bylo na dvěstě. Z Moskvy přijel nákladním autem vojenský orchestr. Dechová hudba otřásala zamřížovanými okny pokojů, rozléhala se po chodbách a schodištích. Letci tančili bez přestávky, až se z nich slévalo. Mezi nimi se točil veselý, svížný a obratný meserejev, Meresjev, se svou zlatokadeřovou dámou. Byl to nejlepší pár na parketu. Vojenský lékař první třídy Mirovolský seděl u otevřeného okna při sklenici studeného piva a nespouštěl s očí Meresjeva a jeho zlatova soutanešnici. Díval se očima lékaře. A více než to, očima bojenského lékaře. Z mnoha a mnoha příkladů věděl, jak se liší protézy od živých nohou. A když se nyní díval na osmálého, pevně stavěného letce, jak půvabně vede svou drobnou štíhlou dámu, nemohl se zhostit myšlenky, že to všechno je jakýsi podivný klam. Nakonec, když letec zatančil v kruhu tanečníku Bariňu, furiansky přitom výskal, plácal se po sténech a po tvářích a potom celý spocený a oživený se protlačil k Mirovolskému, Stiskam ārsts ar cūcto roku.